Ahoj, jmenuji se Marie a tohle je Leopard Artur. Moc se těšíme, že se společně s dětmi uvidíme v naší divadelní inscenaci Mise školka, inspirované knihou Iriny Zelik. Neodehrajeme jen představení, ale nabídneme vám interaktivní program plný písniček, pohybů a her a hlavně společně si budeme povídat a prožívat emoce. Toto představení má za úkol usnadnit dětem i rodičům přechod z rodinného prostředí do mateřské školy nebo dětské skupinky. Jak vypadá radost? Co dělat, když přijde vztek nebo smutek? A proč je v pořádku cítit všechny emoce, i ty nepříjemné? Cílem je, aby si děti odnesly nejen hezký zážitek, ale porozuměli svým pocitům a cítili se tak bezpečně. Program trvá 60 až 90 minut a přivezeme ho přímo k vám. My se společně s Arturem budeme těšit na setkání s vašimi dětmi. A jestli máte otázky nebo zájem o rezervaci, ozvěte se nám. Děkujeme a brzy na viděnou.